Já jsem Liboros A. Ano. Liboros A je tady opět. Liboros A. Liboros A. A! Řeknu ani kvák. Výborně! Liboros! No. Pojď. Já nemusím dělat. To je pravda, no. Ale tak ty jsi... A! Liboros A. Já jsem Liboros A. Jsem mezi. Já tam prš... A! A! Tady seděl majst. No. Jo? Ou. Tak mi to dáme ještě víc jebíku teda, jo? Ou. A dělá už to. A. To je všechno? Prosím tě. To a, tak vidíš? A. To není z mý hlavy. A. Já nevím, kde jsou. Jo? A. Tak my to svakneme. Liboros? A. Ne, ne, balen. To je. A. To jsou ty fanouškové z Brna. Liboros Brna. A. Brna. Noce. A. A chce za to. Ještě je tam. Že... A je půl druhé. Že dvojitá plná verze. A. Tak. Tak nebo tak. A. Co to udělal ty? Pamatuješ si ty hovna a. tebe? Pamatuješ si ty hovna? A. A. Jak to? Liborosový. A. Vous. No. Jsem na ulici, pane. Já vím, hele. Kávo, sleduj to. Hele, mám tady kilo. A. Chceš kilo? Je to dobrý. Chceš stovku? Já beru. Na, kámo. Kup si třeba víno, nebo co chceš. Určitě. A, hele. Jak... Peněz? A. A prosím tě, vesmírný se. Vesmír do 3 minut, jo. A přes den jako to je třeba otázka 10 minut. Takže mě... To je největší výhled. Svinstvo. No za výšku tě můžu odvědět. 45. Chcete měli 45 boty? Si myslím, že budeme, jo, najdem. Já nevím, jestli ti to dokáže. Počkej, jdeme. Prio. To ti přeje naučovat kouřit. Jo, takže vás to děláš ten zvuk. Tak, co si o tom myslíš? A tolik! Je to dobrý! Dva fajnosy! Co si o tom myslíš? Je to dobrý. Jin! Dva! Jak ti chutná víno ze Slovaky? Je to dobrý. Džara se jmenuje. Džara? Ne, naposled, bať! Koukám si na... Všechny. A? No. Jin, bundy tam jsou taky. Kaho, hosté až Teplic. Přivezli nějaké. Jaký to... První p***. Doufám, že to nebeš. Jo, tak. A že... Z konce tady to máš. A jsi teda... Anglie. A tady taky. Ne! Vole. Má. Lepší švajnus. No. Na záchyce. Takže tam bude ví. Majora Zemana. Zde. Pojedu. Proč? Konec. Já jsem tvůj tata. No, nejlepší nic moc. A. Tace. Čus, Vikingos. Jdeme za tou aučou. Kdo ještě u nich? Hezký vajnost. Mončo, co bys tomu řekla? Ještě máme tepláky. Max, co si o něm myslíš ještě? Je to dobrý. Myslím, že bys koužil. Fyzické činnosti. Skurčička, to je hodně vždycky. Je to dobré. Ko? Klas. Mix. Kámo, ne? Nemohl jsem strefit do stanu, včera. Hodonína! Hodonín! Co to je? Stovka. Jsem do ní šláp. Jo, už zase nemáte. Halířova. Zase, taková ta akce. Já se po ní otočím. Hele. Dobrý den, pane Čurák. A víc kusovku. Míla, myslím. Počkej, v tým stanu, já už to dělám jak ty. Liboros. Tričky. Já hrozně rozdělám. Chodím do toho. Nissan. A co? To se... Pavička. Hele, to je prášky. Jo, to jsme říkali, no. Rukavička. A kdyby pas vůd. Sní to pro všechny, protože... Ty nemocnici, tak z nemocnici šla. Tady to beru. Tak to je vynikající. Ano, děkuju.